na jednom festivalu, na festival Christfest, a potřebovali jsme nějaký název prostě pro ten festival, vůbec pro celé fungování jako kapely a jak se to sformovalo poměrně nečekaně z toho hraní ve sboru do jako kapely jako takový, prostě, která výjíždí ven, než jenom do sboru. Velice oslovu Delirious. Myslím si, že to je kapela, která spojuje jak hudební, tak duchovní kvality. No, že, jako když jsem je v 90. letech poznal jako z CDčka, tak skutečně mě to jako hluboce zasáhlo. A myslím si, že tím směrem nějak jako uvažujeme, jo. Tak, aby to bylo i hudebně dobrý, i hluboký duchovně. Rozumíme tomu, proč Bůh dal jako odpočinek, jo? Že to, co v dnešní době lidi a muzeje křesťané jako odsouvají bokem, nezbývá jim na to čas, tak my se snažíme jako brát Boha vážně k tomu, že snažíme se dělat něco pro Boha plno, ale taky mít čas odpočinku a regenerovat, jak duchovně, tak fyzicky. Snažíme se vždycky v té tvorbě o upřímnost. Ne dělat nějaký pózy, nějaké formy, ale ukázat svý srdce. Někdy je to těžký, protože opravdu člověk odhaluje sám sebe, ale je to taky to jediné, co považujeme za opravdový.